Na vás, pánové, Andrew Novotný se ptá na Marka na dva nejlepší levé beky současnosti a na Martina zcela logicky dva nejlepší stopeři současnosti. Jak byste měli vybrat takhle, vystřelit od boku? Tak dva nejlepší obránce, tak já bych řekl Jordi Alba z Barcelony a Alaba z Bayernu, se mi taky hodně líbí. Jdeme na střední obránce, tedy na stopery. Já bych asi řekl Kuba Prapec a Mario Holek. Což je pravda. Já nevím, čeho se směješ. Nemůžeme. Jaký zápas v Lize mistrů jste si letos užili nejvíc? Na to se ptá on.